Dobrý den, vážení diváci. Chceme vás pozvat na náš webinář na téma cybersecurity a co by měli o ní vědět interní právníci. Já jsem Jakub Javorský, vedu tým forenzního vyšetřování v PricewaterhouseCoopers. Moje jméno je Petr Šimsa a pomáhám našim klientům implementovat právní normy do jejich organizací. V první části našeho webináře se dozvíte, jak vyšetřovat datové úniky, jak napsat a co by měl obsahovat patřičný report a jak s tím reportem dál zacházet a jaké jsou vaše možnosti. V mojí části se dozvíte, jakým způsobem uchopit a implementovat současné právní normy typu NIS 2 a Cyber Resilience Act a jakým způsobem by měly být propojeny IT a právní oddělení. Určitě se přihlašte, bude to pecka.